Takže zdravím všichni, já jsem Ogino a vítám vás u další videa. Tentokrát tu máme další, již 11. sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. No a jako první věc je teda asi, si povíme o dvou nových achievementech. Jeden z nich je teda anti-artillery, ve kterým je za úkol zničit 20 Eagle Artillers v multiplayer bitvách. No a právě ten název anti-artiller je teda nový název pro tu novou defenzivní budovu v tomhle 11, takže už to není žádný Orel, Eagle, Orlice, nevím co všechno, už to nejsou žádný otazničky, je to teda anti-artillery. No a druhý achievement je teda sharing is caring. No a tam vlastně bude o to, že bychom měli pro první hvězdičku teda nadonatovat 100 spelů pro ostatní hráče teda. Takže taky dobrý. No a pak je tady teda ještě věcička ohledně teda těch town hall storage. Protože já právě nevím, jestli jsem zase blbej, jestli jsem se přepočítal, když tak vám se hodím titulek. Ale když se na to teda takhle koukám, Town Hall má teda, jsou tady změny teda, Town Hall bude mít 2 miliony storage, místa ve storage. Nebo prostě bude mít 2 miliony v sobě. No a tady ten týpek má vlastně 10 milionů. Ale podívejte se, že on má 12-kový storage. Takže buď se všem storagem posune kapacita. A nebo prostě špatně počítám a vůbec jsem to nepochopil, protože jestli bude mít Town Hall, jestli on má gold storage na 12, plus má teda Town Hall, která má 2 miliony v sobě, tak by měl mít maximální kapacitu 12 milionů a ne 10 milionů, ne? Já teda nevím, určitě mě opravte v komentářích. No a pak je tady teda ještě jedna poslední věcička, a to je teda to, že healeri budou teďka, když pošlete třeba na jedno místo Gianty vedle sebe, na jedno místo Wallbreakery, teda Wizardy, takže když tam pošlete za ně ty healery, takže už třeba 10 healerů nepůjde do jednoho vojáčka, ale že už se trošku rozprchnou, prostě budou trošku inteligentnější. No a ještě tady mám takový menší záběr teda toho, jak se goblini chytají na tu Town Hall, teďka ještě na Clan Castle a jde jim to teda fakt hodně rychle, takže celkem hustý. No a tohle by bylo teda z tohohle kratoučkýho sneak peeku všechno. Pokud se vám, určitě mi názor, váš názor na tenhle sneak peek napište dolů do komentáře. Já ještě chci teda doplnit, že teďka přes víkend, nevím jestli budou vycházet sneak peeky, ale já přes víkend vůbec nebudu doma, takže bohužel přes víkend nic nebude. Jedině, že bych v pondělí natočil všechny 4 sneak peeky do jednoho videa, ale tak to by mělo zase 10 minut, takže možná to udělám na 4 videjka. Nevím, jak to ještě udělám. Každopádně, jak říkám, tohle je z tohohle sneak peeku teda všechno. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Yeah.